Dobrý den všem členům skupiny Korálky Katmas a ostatním, kteří se věnují korálkování a chtějí se připojit do projektu pro influencery. Co se dnes dozvíte? My z Korálku Katmas nejsme jen prodejci korálku a bižuterních komponentů. Naším cílem je spojovat lidi, kteří korálkují, kteří dělají různé techniky s korálkama, s bižuterníma komponentama a pomoci v tom, aby byli vidět na internetu, aby své produkty prodávali a ta práce je bavila. Proto vznikl projekt pro influencery. Ale možná se ptáte, kdo je vlastně ten influencer? Podíváte-li se do překladu toho slova, tak v podstatě z angličtiny vám vyjde takový slovní výraz jako ovlivňovač. Tedy někdo, kdo má takovou osobnost, že když něco řekne, tak lidi to kolem něho udělají. Je to někdo, kdo svým názorem ovlivňuje určitý okruh lidí, kdo třeba na sociálních sítích svým komentářem přiměje někoho, aby udělal nějakou akci na YouTube videu, když prezentuje nějakou firmu nebo nějaký produkt, tak to přiměje k tomu, že někdo si ten produkt koupí a ten influencer potom má z toho kupříkladu provize nebo další jiné výhody. Co to znamená být úspěšným influencerem? Uspět v tomto marketingovém oboru je velmi náročné a ve finále úspěch je tak zhruba 5% lidí, kteří na tuhle cestu nastoupí. Proč tomu tak je? Každá mladá dívčina, která má okolo sebe už jen dva obdivovatele a každý mladý v úzovkách Kevin, který má kolem sebe minimálně jednu obdivovatelku, která mu pravidelně lajkuje něco na sociálních sítích, si myslí, že je tak zajímavý, že když začne něco provozovat v tomhletom oboru, takže bude brzo hvězda. Ale málo kdo si uvědomuje, že jde o marketingovou strategii, která vyžaduje úsilí, práci a doslova dřinu na několik let, než začne takový influencer sklízet plody své marketingové práce. Chcete také prorazit ve světě influencerů? Pak se sami začnete ptát, jak získám relevantní sledovatele pro danou určitou oblast? Kde v průběhu dvou let budu získávat zajímavý materiál pro svůj brand? Jsem třeba člověk, který si chce nakoupit mrtvé fanoušky a pak prosadit, jít tou nejsnažnější a nejhloupější cestou? Máte alespoň jednu hodinu denně času na takovou náročnou práci? Tvořit si blog? Tvořit si příspěvky na sociálních sítí? Budovat si komunitu? Jste ochotní zaplatit si ku příkladu i nějaké online kurzy, které vás posunou v tomhle podnikání? A také snést porážku, jak zažívají třeba teď influenceři v době covidové, kdy nemají zakázky? Toť otázka. Co myslíte, není lepší připojit se k někomu, kdo už to umí a kdo vás tím provede? Chcete v tomto oboru působit i třeba za další 2-3 roky? Chcete získávat stále nové a nové zákazníky pro své kreativní práce? Pak je čas, abyste se do toho programu Influencer pro korálkaře zapojili. Hlavním důvodem, proč byste se měli připojit do této spolupráce, je ten, že naším cílem Korálku Katmas je vytvořit komunitu, která se bude navzájem podporovat a motivovat. Také vám pomůžeme vybudovat si značku ve světě korálkování, budovat si brand a zároveň působit jako člověk, který tomu rozumí a můžete mít okolo sebe spoustu lidí, kteří budou nakonec nakupovat vaše výrobky a ne za tu nejlevnější cenu, ale za cenu, která se hodí k tomu, co tvoříte. Co získáte tím, že vstoupíte do programu influencerů u nás v Korálkách Katmas? V první řadě to budeme my, Korálky Katmas, kteří vás podpoří a dostanou vás do světa kreativního korálkování. Z e-shopu můžete vidět, že týdně navštíví e-shop okolo 23 až 25 tisíc unikátních návštěvníků. Mnozí z vás podnikají na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku a někteří z vás na YouTube. Ale možná nevíte, že Google a YouTube nemá rádo sociální sítě, převážně Facebook a Instagram. Pokud děláte propagaci jenom tam, nedostanete se k širokému okruhu lidí, kteří by mohli nakupovat vaše kreativní práce. A tak Google a YouTube neindexují převážně odkazy na sociálních sítích a vy třeba nejste běžně při vyhledávání na internetu vidět.
Také když vstoupíte do tohoto programu, nemusíte třeba provozovat e-shop několik let nebo budovat si nějaký blog a zveřejňovat tam své práce a každý týden přidávat nové a nové příspěvky, které Google bude indexovat. Právě blogy, které jsou provozované na portálech, na e-shopech a na webech, které mají velkou sledovanost, ale na druhé straně velice pomáhají v tom, abyste byli na internetu vidět. Tak vám tuto výhodu všem influencerům nabízíme. Nabízíme vám spojit se s naší sledovaností, s naším dosahem, s naší komunitou a tu vaši práci ukazovat dál a více prodávat. Díky tomu si rychleji vybudujete osobní značku, budete přispívat s autoritou Korálku Katlas a budete si budovat kolem sebe komunitu, která vás bude sledovat. Jak vám pomůžeme? Naším cílem je, aby se v průběhu letošního a příštího roku stal tento blog největším a nejlepším blogem v Česku a na Slovensku pro korálkáře. To pro vás znamená, že již teď můžete přispívat na ten blog, budovat společně tuto vizi a společně růst. Jak vám blogem pomůžeme? Tak zaprvé vám na blogu vytvoříme svou autorskou vizitku, kterou si budete moct upravit, vložit si svoji fotku, vložit si odkazy na sociální sítě, popřípadě odkazy na weby a e-shopy. Na blogu můžete psát, kolik článků jen chcete, můžete tam sdílet svoje práce, popřípadě informovat o nějakých technikách a velice výhodné bude uvádět nějaké zajímavé návody, díky kterým poroste vaše kvalita v komunitě korálkování. Můžete třeba nazdílet svoji práci, natočit krátké video, napsat zajímavý článek a ten na tom blogu uveřejnit. Pro zájemce, kteří si nechtějí postavit e-shop, také na tomto blogu nabídneme možnost přes ten náš e-shop anebo blog jednoduše prodávat s proklikem na vaše prodejní kanály. Bude-li váš článek zajímavý a bude třeba inspirovat nějaké nové technice, tak vytvoříme z toho vašeho článku e-mail a pošleme ho celé naší databázi. Naší databázi jsou nejenom nakupující na e-shopu Korálky Katlas, ale také lidé, kteří se věnují různým technikám korálkování, nebo lidé, kteří jenom nakupují u nás hotové produkty. A těm, když nazdílíme článek na blogu, tak vám určitě přivedeme nějaké zákazníky, kteří si koupí něco od vás, nebo si nechají něco udělat na míru. Vaše články na blogu budeme v pravidelných intervalech uveřejňovat na našich sociálních sítích. A to zejména na facebookové stránce Korálky Katlas, kde máme ku příkladu nastavenou reklamu a získáváme k sobě komunitu lidí, kteří korálkují, anebo milují korálky a milují bižuterní komponenty a nechtějí se zabývat tvorbou a chtějí si jenom něco nakoupit. Dále tyto vaše články budeme sdílet na náš Instagram. A nově pro rok 2021 jsme otevřeli další kanál na sociálních sítích a to je LinkedIn. Je to sice spíše pracovní sociální síť, ale dá se říci, že se zde pohybují zajímaví lidé, manažeři, podnikatelé, jednatelé, majitele firem, kteří také milují korálkování, anebo bižuterii. A naší strategii na LinkedInu je získat pro vás klienty z podnikatelské sféry, kteří třeba vám dají poptávku, abyste vyrábili určité druhy korálků pod jejím firmním logem a tak jste získali dlouhodobou spolupráci. Další výhodou, proč spolupracovat s námi, je, že v průběhu roku plánujeme rozdávat korálky pro aktivní členy v programu Influencer Korálky Katlas. A to pro vás znamená, že můžete tvořit bez nutných nákladů a pak si ještě vytvořený výrobek prodat a získat peníze. Letos budeme korálky zdarma přidávat do objednávek influencerů. Půjde většinou o předem určené korálky a bižuterní komponenty, které budou podporovat určitou techniku korálkování. Ať už jde třeba o teď velmi oblíbenou techniku drátkování, či kreativní práce se silikonovými korálky, nebo praktické rady na šambala náramky. Korálky zdarma budete získávat prostřednictvím voucherů. To znamená, uděláte ku příkladu nějaký návod, zveřejníte ho na blogu a pak vám napíšete, že korálky v návodu staly a tolik a tolik a my vám na to vystavíme voucher. Takže vlastně získáváte peníze dvakrát. Jednak z toho, že korálky máte zdarma a pak si ten produkt
Ten návod, který jste vytvořili, můžete samozřejmě i prodat. Budete-li velmi aktivní, můžete těch voucherů mít od jedné k druhé objednávce několik. Další podporou pro naše influencery je to, že vám chceme vytvořit speciální ceník. Chápeme, že nakupovat výhodněji se líbí každému. A proto naši všichni influenceři podpoříme tím, že jim vytvoříme speciální ceník výhodný pro influencery. A tak můžete nakupovat třeba jednak díky registraci ve vědnostním programu, anebo můžete mít jiný účet na jiným e-mail, kde můžete nakupovat ještě výhodněji jako influencer. Jste připraveni se v korálkování posunout dál? Chcete, aby vás korálkování živilo? Pak mám pro vás dobrou zprávu. Ti z vás, kteří se připojí do projektu Influencer Korálky Katlas, pro ně budeme vysílat pravidelně online setkání, kde se nás můžou ptát na některé věci, které jim pomůže v rozvoji. Budete mít přístup k online videím, kde se naučíte třeba, jak využít lépe sociální sítě v propagaci vašich produktů. Nebo vás naučíme základním krokům internetové reklamy. A ku příkladu v únoru a v březnu pro influencery připravujeme živé vysílání na téma, jak prodávat korálky přes sociální sítě, bez nutnosti e-shopu, anebo také, kterou platformu na e-shopu vybrat. To je vše, co pro vás připravujeme a samozřejmě během roku toho bude přibývat stále víc. Jak se do programu přihlásit? Není to složité. Stačí nám napsat na e-mail anebo na Facebooku do Messengeru, že máte zájem o spolupráci a my vám na váš e-mail, který máte u nás registrovaný a na který nakupujete, zpřístupníme čas blog a můžete začít spolupracovat. Samozřejmě výhody jsou také často žel spojovány s povinnostmi. Tak jaké jsou povinnosti influenceru Korálku Katlas? Není toho moc. Za prvé je potřeba, abyste si udělali autorskou vizitku na blogu a díky tomu budete veřejně přispívat sami za sebe. Druhou podstatnou věcí je minimálně jedenkrát za měsíc napsat návod na blog z korálku, které jste si u nás nakoupili, buď formou videa nebo formou obrázku a zveřejnit jej. Také pro vás výhodné, ne nikoli nutné, když budete vaše příspěvky na sociálních sítích označovat hashtagem Korálky Katlas, ať už je to na Facebooku nebo na Instagramu, protože my potom ty příspěvky sdílíme dál na naše sociální sítě a zvyšuje se tak dosah vašich příspěvků a tím pádem můžete získat více zakázek. Jednou z velmi příjemných povinností influencerů je zapojovat se do měsíčních kampaní, které pro vás budeme připravovat. To znamená, že měsíc předtím, než začneme tvořit nějakou kampaň, vy jako influenceři se dozvíte, co se bude tvořit. Budete si moct třeba objednat i korálky zdarma na to tvoření. My vám je pošleme a pak můžete vytvořit nějaký návod nebo nějaké video z toho, co jste vytvořili. A tím teda získáváte dvakrát, jak už jsem jen uvedl, korálky zdarma a potom ještě to, co vytvoříte, si můžete prodat. No a jednou z povinností je přihlásit se do uzavřené facebookové skupiny Korálky influenceři, kde vlastně všechno komunikujeme, budeme vysílat živé vysílání a zároveň řídit veškeré kampaně. A tak na závěr možná se ptáte, proč jsme toto pro vás všechno připravili? Proč to pro vás spouštíme? To je ten aha moment, který bych byl rád, abyste pochopili. Výhoda sociálních sítí a přirozeného vyhledávání na internetu byla doposud jen pro velké firmy, které investovaly peníze do reklamy. A tím to končilo. Ale jak my můžeme využít sociální sítě, aniž bychom dali korunu do propagace? No, jediný způsob je, že využijeme sociální sítě tak, jak jsou postavené. A oni jsou postavené na tom, že čím víc příspěvků je sdílených, komentovaných a virálních, tím větší máte dosah a nemusíte dávat žádné peníze do reklamy. Samozřejmě chápeme, že to budeme my, Korálky Katlas, kteří vás v začátku podporují. Ale v čase věříme, že se to obrátí. Budete to vy, kteří díky nám a svému úsilí vyrostou a stanou se oznávanými odborníky ve světě korálkování, získají si dobré jméno a budou se tvorbou kreativního korálkování živit na full time.
A tak na úplný závěr je zde otázka pro tebe, který jsi dosledoval to video dokonce. Připojíš se a budeš u této vzrušující cesty?